dostal tu svou třetí desítku. Na velipěšínkou takhle projdu. Pěšínkou takhle projdeme. A dostaneme se na koleje trati, která vede do muzea tramvají. Je to technické muzeum, které teda není má starost dopravní podnik, ale takhle občas spolu spolupracují při oslavách a tak podobně. No a je slíbený, že tahle stará trať, takhle tady vlastně navazuje na normální teda desítky, tam dál, jo. Takže tahle stará trať nám bude znovu zprovozněna a že se bude jezdit, jo, tady to ukončený, vlastně dráty jsou ukončený tady na sloupě a dál by dráty nevedou, vždycky to musí ta parní Karolínka ty staré soupravy svážet z technického muzea dolů do města, když se dělají jízdy. No, takhle to nahoru pokračuje až do staré Líšně. Tady označních konec trati, dál to nejede. Hlavně, že není dál ani proud. Jedině parní mašina nahoru. Je už jaký pěkný jara, no. Když teďka zrovna nějak trošku poprchává. No a už nám končí nahrávání, protože mám slabou baterku. Když se podíváme na brzdiče, no. To zakopnutý v pořádku. Obejdeme vůz, jak vypadá. No. Tak. A budeme končit. Ještě podívám číslo vozu kurzové, ano, je to 010-03, takže třetí desítka. A číslo vozu 1076. Thank you.
Vysočce je výstupní zastávka. Zastavíme, vyvíjeme. Tak teďka mám tady přestávečku do 7.33. Jsme na Nových Sadech. Krásný projíždí o tramvaj. Tím zeleným křížením, to je moc hezký. Tam právníku. Kolem 8. do Líšiny ve Staré Vyskovce. A ještě nám tady chodila jednička. Zastavím. Nevětně je to 7. Jednička do Hečkovi. Tam musím dovolit tady. Nějaké dovolitky. Rektorální komorovení. Tohle je ten děsnej památník třetího obdobě.